Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u dalšího videa. Protože tohle video vychází ve středu a na našem kanále je tradice, že ve středu, pokud je to možné, tak hrajeme GeoGuessr. To znamená, že ani dneska tuhle tradici neporuším a po, myslím, že dvou týdnech, kdy jsem si nedal režim Passport, tak se k němu zase vracím. Přiznám se, že nejsem si úplně jistý, v jaké jsme situaci. Mám pocit, že ano, jsme v Istanbulu, to je jasný, ale nejsem si jistý, jak je to s možnostmi cestování. Kyjev, Amsterdam, Mnichov, Dubaj. Kde my jsme byli už? Kyjev jsme už měli. Pak tam bylo něco v Německu, co to bylo? Mnichov? Mnichov. Že Amsterdam jsme už měli. Ano. Ale z Německa zatím jenom Hamburg. To znamená, ano, já si dám Mnichov. Pojďme tam. Tak, Mnichov. Výborně, druhé razítko do německého pasu. No a pojďme tady na kvíz. Která historická událost je připomínána na Glockenspiel, to je jako zvonkohra, na Marienplatz? Otevření prvního obchodu v Mnichově. Svatba krále Ludvíka II. Rytířský turnaj a Cooper's Dance. Ty brďo. No, tak jestli tohle je ta zvonkohra, nebo tohle. Hrám ty rytířský turnaje, protože tady vypadá, že se někdo tluče, ale to si myslím, že nebude zvonkohra. Je to ono, dobrý. Který král stál za nápadem na stavbu Neuschwansteinu? George jako Jiří III, Ludvík II, Hans. Jiří III? Fakt nevím tohle opravdu vůbec. Ludvík II. Který architektonický... Která architektonická stavba se nachází uvnitř anglické zahrady? Replika římského kolosea, čínská věž, anebo imitace Eiffelovky. No teda ani jedno by mi do anglické zahrady nesedělo. Tyjo. Čínská věž. To jsem vůbec netušil. No tak jedna správná odpověď, to je podprůměrné. Ale tak snad se mi bude dářit líp v mapě. Tak, mosty, pojďme na to. Si tady vypnu jenom zvuky. Back to city. Oh, to jsem nechtěl. Tak. Proč mám pocit, že tohle je Ottawa? Mám pocit, že... Ježišmarja, musím rychle jít. Jsem zapomněl, že je tady málo času. Dobrý, dobrý, dobrý. Nesmím zapomenout na ten čas, to by mě mohlo hodně mrzet. Zkusíme věže. Taipei, Taipei 101. Ale kde je Taipei 101? To se přiznám, že fakt netuším. Možná to tady někde je, ale... To nebylo tak daleko. Dobrý. Tak zkusíme stadiony. Charlton Athletics. Dobře, jsme ve Velké Británii.
Charlton. Ten fakt nevím, kde je. To píchnu do Lestru. Charlton. Je možný, že je to předměstí Londýna. Jo, ale... Dobře, dám to do Lutnu. A jo, vyplatilo se to. Je to opravdu součást Londýna. Tak, knihovny. Charlestown. Pro změnu Boston. Boston. Samozřejmě netuším, jak daleko jsme od centra. Ale dejme tomu třeba někde... No, downtown to asi úplně nebude, třeba tady někde. No, tak na opačnou stranu. Ale dobrý. To se pořád dá. Tak, teď to jenom nepokazit. Zkusíme... Restaurace... No, ale neměl bych tohle... Tohle bych snad měl přežít, kdybych to dal blbě. Zkusíme restaurace. Pizza Capri. To jsou Spojené státy. Boca. Vinci Branch. Park Chicago. Tohle bych snad měl přežít. Dobrý. Tak. Myslím, že jsme si vydělali i docela dost peněz v tomhle ranu. Uvidíme, jestli budeme moci cestovat někam. No. Na cestování po Evropě by to mohlo stačit. Je vidět, že někam můžeme letět a docela dost na výběr. Akorát mám pocit, že už jsme snad všude byli. Řím, Kyjev, Stockholm. Kyjev? Já jsem ještě nebyl v Římě. Stockholm, jo. Zatím to teda vypadá na Řím. Varšava a Praha. Praha stopro, tam jsme začínali. A Varšava taky. No takže Řím? Jasno. Z hůru do věčného města. Tak. A teď kvíz. To bude veselý. Jak se jmenuje císař, který zahájil stavbu Kolosea? Vespasian Augustus Nero. Nero? Ne, Vespasián. Který umělec je pohřben v Pantheonu? Leonardo da Vinci, Michelangelo nebo Rafael? Upřímně řečeno váha mezi prvníma dvěma. Typnu si Michelangelo. Tak to byl Rafael. Tak vidíte. Ten, kterého jsem vyřadil. Co se děje s mincemi vhozenými do fontány di Trevi? Jsou tam ponechány, jsou pozbírány pro charitu, anebo financují údržbu fontány? Já samozřejmě vím, že je vybírají, takže první možnost neplatí. Ale jestli je to potom využito na charitu, nebo jestli si to nechávají, řeknu, že si to nechávají, tak na charitu. No vidíte. Tak, podceňoval jsem je, myslel jsem si, že to využívají pro sebe, ale oni ve skutečnosti ty peníze dávají na charitu. Tak, dobré vědět. Co si dáme? Zkusíme hrady. Moc často nedávám. Hele, tohle to je Disneyland, ale kde? Disneylandů je víc. To je blbý, protože... Disneyland na Floridě. A ten tady úplně není počasí. Co třeba ve Francii? Nemají tam Disneyland? U Paříže? Někde? Tak to byl ten floridský. Dobře.
Něco mi říká, že tenhle run nedopadne dobře. Tak nějak to cítím v kostech. Zkusíme věže. Tohle bude New York, podle mého názoru. Manhattan? Ne, možná ne. CVS, to je COVID. Subway. Grand Central Station. Myslím, že bude někde tady, jestli to není přímo Empire State. Ne. Co to bylo? Chrysler. No ale jeden život jsme ztratili, to moc není. Zkusíme stadiony. Hull City. No. To je zase Velká Británie, ale upřímně řečeno, tohle mě asi zabije, protože, nebo víte co, já zkusím to dát k Londýnu, někam Watford nebo tak nějak. A ono ne, Hull je samostatné město. Dobrý, tohle jsem tak nějak jako od začátku tušil, že nedopadne dobře, protože už ta první, ten první run, nebo ne run, ale to první kolo nedopadlo úplně dobře. Zkusíme Hrady zase. Wales. Dobře. Tak jsme ve Walesu. Ale kde konkrétně? Vypadá to, že ten hrad je součást nějakého města. Swansea? Nebo Cardiff? Zkusíme Cardiff. Je to Cardiff, dobrý. Tak, nějaký věžák. Tyjo, tohle je Space Needle, nebo není? Nový Zéland, to snad ne, ne. NZ, fakt že jo? No dobře, no tak to jsem vůbec nevěděl. Tedy buď to Auckland, nebo Wellington, já zkusím Auckland. A možná se budu mýlit. Sky Tower. Už jsem tam něco viděl, ale dobrý. Dobrý, dopadlo to dobře. Už jsem chtěl jít, ale furt mi to připadalo takový nějaký divný. Já zkusím ty stadiony zase. Mě to láká prostě. No tak, už jsem se lekl, co to bude. Tyjo, tohle je Polonia, Varšava? Nebo ne? Ne, tak tohle... Vidle znak, dva orly. To bude někde v Nizozemí. Arnhem? Ne, byl to... Ty prďo, tak to se teda přiznám. Že vůbec nevím, který klub sídlí ve městě Sint-Truiden. Tak, každopádně žijeme pořád. Zkusíme Hrady. No. Taková otázka. Japonsko, Jižní Korea? Spíš Japonsko bych řekl. Ale tady asi přijdu o dost bodů. Japonsko to bylo, ale dost daleko, uf. S odřenýma ušima, ale teď teda nemůžu přijít o moc životů. Mosty, no. No, je tady rozsypaný čaj. Je tady letiště, to jako... Tohle si myslím, že asi nedám. Ale... Uf.
Jo, jako upřímně řečeno, moc bodů z toho nebude. Já jsem si říkal, Yokohama přístav, ono to bylo přímo v Tokiu. No, přežil jsem. Ale teda tomu se nedá říct ani odřený uši. Ty uši mi skoro odpadly z toho, jak jsem si je odřel. Myslím si, že nebudu moc odletět. Ano, $12 jsem si vydělal, to fakt moc není. Ale můžu cestovat. To by mě zajímalo, kam. Marseille, Mnichov, Praha. No Praha určitě ne, Mnichov taky ne a v Marseille jsme už byli. Já bych... Nebo počkej, Marseille jsme nebyli. V Marseille jsme nebyli. Takže je to jasný. Marseille. No. Tak jo. Pojďme na to. Jak se do angličtiny překládá Notre Dame de la Garde? Our Lady of the Port, naše paní přístavu, naše strážná paní, naše paní moře, La Garde. Já si myslím, že garde jako... Už jenom ten garde, guard, je tam ten podobný základ. Jo, dobrý. Který druh ohroženého ptáka se může... Nebo který druh ohroženého ptáka můžete najít v Kalankes? Jak se jmenuje román Alexandra Dumase, který se tu odehrává? Mně napadá Hrabě Monte Cristo teda. Dobrý. Tak, 2 ze 3. A pojďme tedy na ran. Zkusíme mosty. Angkor Wat? Možná. Ale Angkor Wat je v Kambodži. Ale kde? Angkor Thum? Že by? Já koukám na východ. No. Jo, Angkor Wat je tady. No, nic dobrý, ale vzalo mi to. To znamená, považuji to za úspěch. Takže stadiony. Cezar. Welcome to your last moments of silence. Dobře. New Orleans. Nevím kde. Zkusím. Přímo takhle u křižovatky, jo. Zkusíme náměstí. Oh. To bude někde v Jižní, v Latinské Americe možná. Možná Bolívie, že by to byla. Alcalde Municipal. Zkusím, jestli to není La Paz. Je to La Paz. Uf. Teď se mi hodně ulevilo. Pláže rozhodně ne, takže náboženská místa. Tohle je náboženské místo. OK, to bude asi tohle. Amor Esperanza. Jsme zase někde v Latinské Americe, Japon.
Ale teda teď se přiznám, že fakt netuším. Ekvádor. Zkusíme Quito. No, takhle. Částečně může těšit, že jsem trefil stát. Ale přece jenom o bodů jsem přišel docela dost. Váhám, co z tohohle mě může vypéct míň. Zkusíme ty věže. Donauturm. Tohle je Vídeň, jestli se nepletu. Donauturm. Tady. Znamená, že my budeme někde tady asi. Kousek vedle. Dobrý, tak tohle dopadlo lépe než ta předchozí zastávka v Římě. Tady si vyděláme o něco víc bodů. 235, no moc to není upřímně řečeno. Můžu někam letět? Můžu. Paříž, Curych, Řím. Myslím, že v Paříži jsme ještě nebyli. No, ve Francii máme jenom Marseille a Lyon. To znamená, že největší smysl mi dává Paříž. A jestli se nepletu, škoda, že tady nejde přizumovat na tu. Ale jestli, že Paříž, pak mi bude chybět Oslo. A řekněme, ta západní část Evropy, Island nechávám stranou, by byla hotová. Pak samozřejmě Moskva a tak dál na východ. Když tady možná ještě něco je. Jako takhle se to na mapě strašně blbě odhaduje. Byli jsme v Berlíně. Nebyli jsme v Berlíně. Tak bude možná Berlín tohle. Dobře, takže tři evropská města by chyběla. A my se teď vydáme do Paříže, tak už jenom dvě. Tak vzhůru do Paříže. Tam jsem byl. Jednou. Ještě se školou. Tak tím pádem Francie hotová. No a teď jsem zvědavý, co mi to naservíruje. Věž je dneska hnědá, ale jaká byla její originální barva? Červená, žlutá, černá. Černá. Jako nejvíc by mi pasovala červená, ale jo, dobrý. Který známý umělecký předmět je uložen v muzeu v Louvru? To je Mona Lisa. Tady není o čem přemýšlet, dokonce jsem ji na vlastní oči viděl. Jako v rohu a k ní se nedostanete, protože tam stojí strašné množství japonských a korejských turistů, nebo aspoň v té době, když jsem tam byl, tak tam byli. Katedrála se nachází na ostrově v řece, která protéká Paříží. Jak se tato řeka jmenuje? Tak, tady si myslím, že zase docela jednoduchý scéna. Kdyby byly takhle jednoduchý všechny kvízy, tak bych si pískal. A upřímně řečeno, nemyslím si, že bych to věděl jenom proto, že jsem tam byl, ale tohle jsou lehké otázky. Samozřejmě asi je to ovlivněno tím, že jsem Evropan a Paříž je obecně tady docela známá. Třeba, nevím, pro někoho z Japonska to může být mnohem těžší než pro mě. Tak jo, každopádně, pojďme dál. Jak to dopadne? Takže, dáme si hrady. Německo. Žlutý SPZky. To mi moc nesedí. Třeba Lucembursko. Yes. Bylo to teda na opačném konci, ale jelikož je Lucembursko tak malý, tak mi to nevzalo skoro žádný body. Co si dáme teď?
Jsme knihovny. Rozsypaný čaj. Další. Všude kolem nás je rozsypaný čaj. Tohle si myslím, že bude Japonsko. A největší pravděpodobnost je, že budeme v Tokiu. Nagoya. Dobře. Zkusíme stadiony. Stadio da Madeira. Jsme byli přímo na Madeiře. Cristiano Ronaldo. Madeira. Ale jo. A Madeira je... Tady, to znamená, že jsme na Funchalu. Dobrý. O, kousek dál, ale jenom 4 body to sebralo, takže v pohodě. Stadiony. Köln. Dobře. Takže kdyby byly takovýhle nápovědy všude, to by bylo veselý. Ale kde konkrétně jsme? Tam to třeba někam sem. Takže plně na opačném konci, dobře. Klasika. Pláže ne, takže zbývá knihovna. Kenia. Keňská národní knihovna. Takže pokud byste chtěli vědět, jak vypadá Keňská národní knihovna, tak takhle. Předpokládám, že bude v Nairobi. Někde asi v centru bych předpokládal. V Mombase. Tyjo, tak tohle je teda hodně velký překvapení. Jako je pravda, že jsem se mohl rozhlídnout víc kolem sebe, podívat se, jak vypadá podnebí, jak vypadá třeba vegetace. Ale já jsem byl přesvědčený, že takováhle významná instituce bude v Nairobi. Docela facka. V posledním kole. Zkusíme si to ještě jednou, no nedá se nic dělat. Takže hrady. Tamhle je Chart. To znamená, že jsme v Londýně. Tower. Že jsme byli tady ze zadu. Dobrý, to se povedlo docela, na to, že jsem v Londýně nikdy nebyl. To považuji za úspěch. Takže zkusíme knihovny, třeba budeme mít štěstí. Bangkok. No vida, to si myslím, že by snad mohlo říkat pravdu. Dáme to zase někam do centra. To se vyplatilo. Kousíček jenom, odchylka drobná. Nějakých 500 metrů, to je v pohodě. Stadiony. Pepsi. Mm-hmm. Souvenirs. Main entrance. Jo, baseball, no, to je blbý. A tady se moc není, hele, tady. Washington. No jo, jenomže Washington, který Washington? DC? A nebo Washington stát? Dobře. Tak, mohlo to dopadnout hůř, mohl jsem jít na západní pobřeží, ale... Aspoň jsem přežil. AFAS stadion. AFAS. No jako... Přímě řečeno, tohle mi připadá jak Nizozemí. Že bychom byli v Rotterdamu? Ale dobrý, přežil jsem. Oh, tak, teď to jenom nepokazit. Zkusíme knihovny. Oh, to je velština, Cardiff.
tohle by snad mělo být v pohodě. Budeme teda asi někde v nějaký modernější čtvrti, tady je historický centrum, takže třeba někde tady, kousek vedle, bylo to v podstatě v tom historickém centru. Tak, přežili jsme, hurá, půl hodina, já si myslím, že už další osud pokoušet nebudu, protože přece jenom půl hodiny video, kdyby to bylo delší, tak už by to mohlo lidi nudit. Máme docela málo peněz, $300, to není ideální a nemůžeme ani nikam letět. To znamená, že příště budeme začínat v Paříži a dáme si tady ještě jeden run. Dobře, tak jo, a moc vám děkuju za to, že jste se koukali. Pokud se vám video líbilo, budu moc rád, když mu dáte palec nahoru. No, jestli chcete, tak se můžete přihlásit k odběru a systém vás pak automaticky upozorní na každé nově nahrané video. I na to, které vyjde zítra. Tak se mějte hezky a zítra v 8 hodin večer u dalšího videa zase ahoj.